Dnešní děti už neví, co by. Celý den stráví na golfu a pak večer kam vyrazit. Tak se jde na letadlo a startuje do hotelu Ritz. Ondřej Hyneš. Společenský standard má a ten krásná apartmá vstoupíš a už to vydá tvůj drink i strava si dá rozhodný personál herny pana tak dál jak jsem čet ve světě volkem velký svět se vejde celkem jak oni do hotelu Ritz tam je lord na splenku ližní Mr. Ford a velkou knižní chrty špic do hotelu Ritz. Mám rádi hvězdy řali půdu, moc krásy půjce klidávají růdu. Novou hlost, co má vyžvrtnou, novou kosta, kam se vrtnou, když je hvěc do hotelu Ritz. Dobře mít, louži, tak já tam vesnujem, abych se měl very well, railway, a už to kručím. Tenhle mi nervy smučí, z pohem říká náš, USA tu mě má. Jsem jak když je prásme pekrem, mě chce proč, tak jen se mrknem, když je hec. Do hotelu Ritz. Zkusí jsem kod moje státní, když tu jsem však jíhle vrátný do měry před hotelem Ritz. Tak jsem řekl ty americký strejce, u nás máme taky šunku s vejci. Známe přece lepší šenky, marná věc, když jak si jinký nejsi nic. Bez hotelu Ritz, bez hotelu Ritz. Děkuji. Děkuji. Děkuji.